Moje přednáška byla o generaci Z a o tom, jak vlastně generace Z souvisí s inovacema a proč je generace Z na inovace příhodná. Jsem tady podruhý, byla jsem tady loni, byla jsem z toho nadšená a proto jsem chtěla, aby tady Deloitte tu atmosféru zažil a právě zasáhl tuhle generaci Z. Já si myslím, že Colors of Ostrava a s tím ten melting pot, že zasahují lidi, kteří myslí pozitivně, kteří vlastně svoje prázdniny dají do festivalu, který je, já bych řekla, festival pro chytré lidi a že se tady hezky prolínají komunity lidí, který baví hudba, muzika, ale zároveň i komunity lidí, kteří přemýšlí o budoucnosti, o technologiích, o robotech, o automatizaci. Jo, takže myslím si, že to je správný mix. A jsou tu taky hlavně mladí lidi. A to mě na tom baví nejvíc.